Tak a my se dostaneme zase zpět, možná teda já, aspoň podle mého úhlu pohledu, zpět k takové té trošku původnější prezentaci neziskového sektoru, a to jsou výkladní skříně naše, to znamená webové stránky, které by měly určitě na první pohled být přehledné a tomu, kdo nás navštívil na nich, dát na první dobrou a jasnou informaci o tom, kdo jsme, co děláme a proč to děláme. A proto, abychom se dozvěděli o nich, o nejnovějších formách a nejnovějších trendech, jsme si pozvali znovu odborníky ze společnosti digitální agentury Adnetera Motion, tentokrát dva muže, jimi jsou pan Tomáš Wolf a Aleš Kýr. Pánové, slyšíme se, vidíme se? Slyšíme se, dobrý slyšíme den. Se, dobrý den. Už se i vidíme, vítejte v našem vysílání a i vám o radši blesku rychle předáme slovo, abyste měli co nejvíc času na prezentaci. Tak jo, dobrý den, já bych se rád představil, moje jméno je Tomáš Wolf a v agentuře Adnetera Motion pracuji jako technický projektový manažer, který má právě na starosti realizaci technických a webových řešení pro naše klienty. A tady teda se mnou kolega Aleš Kýr, který se u nás stará o strategický rozvoj klientů v rámci komunikace, webových služeb, UX, médií a datové analytiky. Tak, já si vezmu první část naší prezentace, kdy vlastně se budu věnovat tomu, jakým způsobem se dá ideálně přistoupit k tvorbě webu nebo nějakém jeho rozpracování, a kolega mě pak doplní v druhé polovině, jak se dá web využívat z pohledu jako analytiky, jaké jsou možné metriky, které se dá u webu sledovat a čeho tím lze docílit. A jak tady dlouho nezdržoval, v podstatě to, o čem chci mluvit, je situace, kdy máte zadání nebo máte teda potřebu vytvořit z nějakého důvodu web. A nám se velmi často stává situace, kdy přijde za námi nějaký zákazník, řekne, hele, my chceme web, a mohli byste nám připravit nějakou grafiku, my se na to podíváme a řekneme si. A teď vy nevíte vlastně, proč chce web. A to je to, co byste si měli jako by vždycky zodpovědět předtím, než začnete tady tu otázku řešit, než poptáváte vlastně tu tvorbu samotnou. Protože weby mají mnoho cílů, může to být opravdu jenom jako nějaké informace o vás, ale pravděpodobně od toho webu chcete i jakoby něco dalšího, chcete, aby tam měli nějaké jako konverze těch uživatelů, chcete, aby tam mohli podniknout nějaké aktivity a podobně. Takže je potřeba tady to si stanovit. A tuhle tu informaci držíte standardně vy, protože vám ten web má řešit nějaký problém. Pokud vám web žádný problém neřeší, pravděpodobně ho vůbec nepotřebujete. V momentě, kdy si vlastně tohle to vyjasníte, tak je dobré to nějakým způsobem sformulovat, určit si vlastně nějaký KPIs, který vám vlastně dopomohou následně změřit, jestli ta tvorba toho webu byla vlastně úspěšná, jestli on ty vaše problémy skutečně řeší. Protože spousta webů, které na internetu najdete, vlastně dost pravděpodobně žádný jako problém neřeší, jsou tam proto, aby tam byly, a to považujeme vlastně z našeho pohledu za plýtvání zdroji, ať už lidskými, ať už finančními, jakýmikoliv jinými. V momentě, kdy tady ty základní věci máte vyjasněny, tak v podstatě by měla vzniknout nějaká už jakoby širší analýza. A teď vlastně ta velikost té analýzy a detailnost toho rozpracování vlastně závisí na tom, jak velké to řešení chcete. Samozřejmě jiná analýza bude, pokud budujete velký e-shop, a jiná bude, pokud stavíte jednoduchý web, kde informujete o vaší činnosti nebo nějakém třeba konkrétním projektu. S touhletou analýzou už by vám určitě měl pomoct vždycky nějaký odborník. Není dobré snažit se o to vlastně jako své pomocí, nebo to třeba nechávat na nějakém interním IT. To interní IT vlastně může působit jako v roli zadavatele, ale tu analýzu by vám měl zpracovat někdo, kdo tomu jako rozumí. Ať už je to agentura, může to být vlastně nějaký jako freelancer, který se tomu věnuje. Těch možností je jak finančně náročných, tak jako kvalitativních je mnoho, ale dobré je tady jakoby tu fázi nepodcenit. V momentě, kdy se vám podaří tuto fázi nepodcenit a vytvořit si analýzu, tak vlastně dostanete poměrně přesný přehled toho, jak ten vývoj toho webu bude vypadat. Budete tušit, jaký bude mít funkce, kolik by tak asi mohl stát, budete vědět, jaká jsou rizika toho projektu, kdy zhruba může ten web být venku a podobně. Čili získáte vlastně velmi přesné zadání, které
mimochodem jako bývá standardně dodavatelsky neutrální, to znamená, že i ten, co sama vytváří tu analýzu, nemusí být nutně ten, kdo následně bude pro vás to dané webové řešení realizovat. A v podstatě následně můžete rozhodnout, jakou cestou se vydat, protože web se dá vytvářet jako mnoha cestami a standardně závisí právě na té funkčnosti a na rozpočtu, kterou cestou se vydáte. Vlastně jsou nějaké tři hlavní cesty, mezi nimi jsou samozřejmě nějaké jako překryvy, ale jedna cesta je už jako nakoupit nějaké hotové řešení, jsou to platformy jako je Wix, SolidPixels, Webnode a podobně, které vám vlastně snižují nějakou možnost personalizace toho webu, nějaké jako pokročilé funkčnosti a tak dále, ale nenutí vás vlastně do žádného vývoje. Dneska už se dá poměrně hezky přizpůsobit designu, jakým potřebujete a v podstatě šetří dost peněz. Pak je nějaká mezicesta, která vlastně používá jako v podstatě open source platformy, jako jsou WordPress, Drupal, Joomla a podobně, které vám umožní už mnohem víc si to upravit podle sebe, ale stále vám vlastně jako šetří ty peníze, protože to jádro toho systému už je napsáno, nemusí se vytvářet znovu a vlastně se na tom jenom buduje nějaká nadstavba. Třetí variantou, kterou se dá jít, je vlastně potom už opravdu řešení jako na míru. To bývá standardně výrazně dražší, ale na druhou stranu vám dokáže velmi jako, vlastně vám dokáže nabídnout takřka cokoliv, pokud máte jako nějaké specifické požadavky pro to řešení. Tak, takhle asi za mě ve zkratce všechno, jak za mě všechno, jak postupovat, pokud teda ten web budete chtít řešit. A předám slovo kolegovi, který vám vlastně řekne, co byste měli dělat v momentě, kdy už se vám tohle podaří a ten web zvládnete spustit. Tak já navážu na kolegu Tomáše. Vlastně prvním krokem po spuštění webu byste měli nasadit nějakou webovou analytiku. Je to z toho důvodu, abyste měli přehled o nějaké obecné návštěvnosti toho webu, jak se tam ti návštěvníci chovají a podobně. Webová analytika je vlastně obor, který se zabývá měřením a chováním uživatelů na webu, abyste poznali, z jakých zdrojů ti uživatelé chodí, jak se na webu chovají, jaké stránky navštěvují, jestli tam vlastně dochází k těm konverzním cílům a vůbec k plnění cílů toho webu, za kterými ten web byl vytvořený a podobně. Webová analytika se dá provádět různými způsoby a nástroji. Jedním z těch nejvýznamnějších a nejstandardnějších je samozřejmě Google Analytics od společnosti Google, který je v základní variantě zcela zdarma, takže se můžete nainstalovat hned na svůj web. Provádí se to skrze jednoduchý měřící kód, který vám určitě rád pomůže naimplementovat například váš programátor. Určitě to zvládnete i vy sami, protože na to existuje spousta tutoriálů, návodů na internetu a podobně. Je to velmi jednoduchý a intuitivní. A vlastně, když se dostanete do Google Analytics, což je webový nástroj, webová platforma, tak tam budete moci schopni sledovat spoustu metrik. Je jich tam opravdu mnoho, stovky. Lze je mezi sebou propojovat, segmentovat a podobně. Určitě pro potřeby neziskových organizací tam bych viděl jako podstatný metriky, jako je návštěvnost, což je vlastně celkový číslo návštěv uživatelů, kteří na ten daný web přijdou a prohlídí si dané stránky. Ty návštěvnosti pak lze analyzovat třeba podle zdrojů, kolik návštěv přišlo z organického vyhledávání Seznam, z Google, nebo z placených kampaní, třeba z bannerových kampaní, nebo z newsletterů, které posláte na svou databázi kontaktu a podobně. Pak je tam určitě zajímavá metrika doba setrvání na stránce, tam měříte vlastně, jak dlouho v průměru ten uživatel na daných stránkách setrval, podle toho změříte, jak relevantní ta stránka pro uživatele je. Jednou z dalších základních metrik je počet prohlédnutých stránek na tom webu. Opět to značí nějakou relevanci toho obsahu vůči těm uživatelům, který na web přicházejí a kolik stránek v průměru ten daný uživatel zhlédne na tom webu. Stává se, že někdo přijde na stránku a hned z ní uteče a někdo se tam prohlídne třeba 5 stránek, protože ho ten web zajímá. To značí nějakou vyšší relevanci těch návštěvníků. A na to je navázaná velmi podstatná metrika bounce rate, neboli míra okamžitého opuštění, která signalizuje nebo označuje procentuální podíl návštěv, no množství návštěv, návštěvníků, kteří z toho webu i hned odcházejí. To znamená, oni na ten váš web přijdou na tu danou stránku, třeba z vyhledávače Google nebo Seznam, a aniž by tam provedli jakoukoliv aktivitu, tak z toho webu vlastně utečou pryč.
protože to třeba nesplnilo jejich očekávání nebo tam nenašli informaci, kterou hledali. Těch důvodů může být spousta. Tady ty všechny metriky je vlastně velmi důležitý sledovat vždycky v nějakých takzvaných dimenzích nebo segmentech. Můžete se na to koukat třeba z pohledu zdrojů. Jak jsem zmiňoval, můžete sledovat třeba výkonnost jednotlivých kampaní. Vždycky za dané období, za poslední měsíc, rok a podobně, můžete porovnávat ty jednotlivé kanály nebo zdroje, jak moc kvalitní návštěvníky vám generují. Další podstatnou částí vlastně webové analytiky je sledování konverzní trasy. Ten web, jak zmiňoval Tomáš, tak vždycky má nějaké cíle, ať už to je jenom informativní hodnota, kde chcete těm uživatelům přinést jenom předat nějaké informace v podobě videa nebo textu, nebo je to nějaký krátký formulář, který očekáváte, že ti uživatelé odešlou a vám přijde třeba nějaká poptávka nebo návrh na spolupráci s tou danou neziskovou organizací. A nebo to může být dnes už poměrně standardní způsob online přispívání nějakého vlastně donatu, kde máte na webu přímo formulář, kde vyplníte požadovanou darovací částku, kterou chce ten uživatel darovat a následně klikne na tlačítko přispět. Tam už vzniká nějaká konverzní trasa a vy můžete vlastně sledovat úspěšnost té konverzní trasy, můžete sledovat, na jakém kroku ti uživatelé se zaseknou, kde odcházejí, a jaké průměrné částky třeba tam přispívají, z jakých zdrojů nejčastěji přispívají a podobně. Potom nakonec zmíníme ještě další zajímavé nástroje, se kterými lze pracovat v té webové analytice. Jeden z nich je například nástroj Hotjar, z toho Hotjar. Ten pomáhá vlastně vytváření nějakých takzvaných heatmap, teplných map, který vám signalizují, kam ti uživatelé na webu klikají, jestli se na něm dobře orientují, dokáže dokonce i nahrávat pohyb kurzoru těch uživatelů, jak se po těch jednotlivých stránkách vlastně pohybují. A vy na základě toho můžete ten web a celkově to UX, user experience těch stránek optimalizovat, aby to pro ty uživatele bylo co nejpřehlednější, nejjednodušší, aby se na tom vyznali tak, jak mají. Další zajímavým nástrojem je Google Optimize od společnosti Google, který umožňuje naopak AB testing těch stránek. To znamená, můžete po spuštění webu i hned začít s nějakými AB testy. To znamená, že skrze tento nástroj vytvoříte vlastně dvě varianty jedné stránky a pak na stejném počtu poměru těch uživatelů testujete, která z těch variant stránek je úspěšnější. Je tam možné nasadit vlastně nějaké cíle, které tam sledujete. Například kliknutí na tlačítko darovat, nebo vypnutí kontaktního formuláře, nebo dobu setrvání na stránce, okamžitou míru opuštění a další metriky. Takže tady to za nás asi takhle všechno a počkáme si na případné dotazy a rádi na ně odpovíme. Že jsme zase na hlas? Slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak já se tedy omlouvám za svůj úvod, protože jsem představila webovou stránku jako výkladní skříň, což je tedy podle toho, co jste nám právě prozradili, už velmi dinosauří názor. Takže moc děkuji za to, že jste mi otevřeli nové obzory. Já teda samozřejmě o základech vím, ale v každém případě to, co všechno je ještě jako pomocí webových stránek možné sledovat a provádět, tak je neuvěřitelné. Děkujeme mockrát za vaši prezentaci. Jsme moc rádi, že jste tady s námi byli. Doufám, že také zůstanete na chatu, abyste mohli odpovídat na případné otázky všech zúčastněných. V této chvíli vám moc děkujeme. Tak děkujeme. Taskáme. Děkujeme. Mějte se. Mějte se hezky. Děkujeme.